Občas se stane, že Glorious PC Master Race dostane hry až později než konzole, a tak se musí správně předělat, optimalizovat a přizpůsobit. Nevždy se to ale povede tak, jak má, a ačkoliv se možná jednalo o skvělou hru, na počítači jsme si je alespoň ze začátku moc neužili. Tady je TOP 5 nejhorších PC portů. Sponzorem pořadu je CZC.cz, prodejce výkonných herních notebooků Lenovo Legion. Páté místo, Dark Souls. Když Dark Souls poprvé vyšlo na počítače, vývojáři ze společnosti FromSoft se přiznali, že tento port vytvořili jenom kvůli nátlaku fanoušků a neměli zrovna moc zkušeností s prací na počítačích. A bylo to vidět. Hra jela jenom na 30 fps, byla zamknutá na rozlišení 720p a ovládání myší bylo stejné jako na joysticku. Akorát, že myš není joystick. Co bylo ještě více ponižující je fakt, že jeden z fanoušků většinu problémů dokázal opravit jenom pár hodin od prvního vydání. Čtvrté místo, GTA 4. Kdo si pamatuje silně přehlížený čtvrtý díl série Grand Theft Auto? Někdo básní o San Andreas, někdo o pětce, ale na čtyřku se občas dosti zapomíná, a to možná proto, že většina lidí, včetně mě, si ji na svém počítači nemohli zahrát. Optimalizace sem, optimalizace tam, nezáleželo na výkonu vašeho počítače, ale na jisté formě štěstí, kterou doteď nechápeme. I když jste měli ten nejlepší počítač na světě, mohli jste hrát klidně na 30 fps a někdo s o hodně horším počítačem si to frčel na krásných 80. Třetí místo, Nier Automata. Nier Automata je úžasná až téměř umělecká hra, kterou jsem měl to štěstí hrát na PlayStationu 4, kde nebyl vidět jediný problém. Samozřejmě, když ale přenášíme něco na počítač, proč to trochu nezničit? Takže zmršíme rozlišení. Hádáte znovu 720p? Nope, 900p. Proč zrovna tohle rozlišení a především, proč se ta hra tak moc seká a zase musel přijít náhodný uživatel, který oba problémy opravil jenom za pár hodin. Druhé místo, Metal Gear Solid 2. Nebudeme lhát. Převést hru na počítače nemusí být úplně lehké a některé věci se jednoduše musí změnit. Především ovládání, které vyžaduje joystick, protože záleželo na tom, jak moc svůj joystick posunete a díky tomu se pohybujete buď pomalu, nebo rychle. Klávesnice tohle jednoduše neumí, a to ani nezmiňujeme rozbité zvuky, chybějící stíny a problikávající textury. První místo, Batman Arkham Knight. Bolestivý start, asi jako nechat se srazit Batmobilem. Téměř nehratelná hra, která vám sežrala všechno, co i ty nejlepší počítače dokázaly nabídnout. K tomu si přidejte zamknutých 30 fps, neuvěřitelně málo možností v nastavení, desítky chyb a celkově jeden z nejhorších portů vůbec. Označený za kompletně nehratelný. Tento port schytal takovou kritiku, že byl kompletně odstraněn ze Steamu a vývoj Vývojáři se za něj museli omluvit. Dnes už si tuto hru můžete vcelku dobře zahrát, ale stejně, škoda už byla napáchána. My doufáme, že vám toto video přišlo zajímavé, protože pokud ano, budeme rádi, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat pro dalších TOP 5.